Řidič nejdřív naboural několik aut a nakonec narazil do rodinného domu. Sanitka muže odvezla do nemocnice. Lékaři ho ale už zachránit nedokázali. Proč se neštěstí stalo, zatím policie neví. Záběry hasičů ze včerejšího večera zajišťují na nich stěnu domu, do kterého krátce předtím narazilo plnou rychlostí osobní auto. Jeho řidič, 71letý muž, předtím divoce projel celou vesnicí. Po cestě naboural do několika aut. Stěna domu byla až tou poslední ranou. My jsme seděli v bytě a naraz velká rana. Nadhodilo nás to na židli a vykukli jsme z okna, už tady byl zapasovaný pán s autem. Z auta zbyl jen vrak, jeho řidič si přivodil taková zranění, že ani rychlý odvoz do nemocnice mu nepomohl. Později v noci zemřel. Naopak jen s lehčími zraněními vyvázli lidé, kteří cestovali v jednom z aut, do kterých muž narazil. Jedna žena utrpěla zranění opravdu lehkého povrchového charakteru a ostatní 3 byly zranění maximálně středně těžce. Zedi, do které auto nabouralo, bude muset ještě prohlédnout statik. Obyvatelům domu se ale naštěstí nic nestalo. Velitel zásahu si nechal na místo povolat speciální techniku z brněnské stanice Lidická, která má výbavu na zajištění takto poškozených budov a společně s nimi jsme budovu zajistili proti dalšímu sesutí. Z jakého důvodu muž za volantem narazil do dalších aut i do domu, nejspíš prozradí pitva. Podle vyšetřovatelů jsou pravděpodobné 2 možnosti: zdravotní problémy nebo alkohol. Barbora Žítková a Barbora Telfrová, Česká televize. Dopravu na Moravě dnes komplikovalo vytrvalé sněžení. Na silnicích přes den leželo